I want to welcome everybody to our second presentation of the day. Vítám všechny u druhé prezentace dnešního dne. And this will be, I believe, the final one. A tady to bude poslední And I prezentace. think I'm due to go online again in 2 weeks on the 13th. A pak budu znovu online za 2 týdny 13. And that's in France. A to je ve Francii. Let's open with prayer. Pojďme otevřít modlitbou. Holy God, we want to thank you. Svatý Bože, my ti chceme poděkovat. Help us to understand how to have a relationship with one another. Pomož nám porozumět a mít vztah se sebou navzájem, That is uplifting and supportive. aby to bylo povzbuzující a podporující, Whilst not sacrificing our independence. ale zatímco nebudeme obětovávat We thank naši you that nezávislost. whatever we do, Děkuji ti, ať cokoliv děláme, you always view us positively. tak nás vždy vidíš pozitivně. Your love for us is unconditional. Tvoje láska pro nás je And bezmezná therefore, however we would behave, a proto jakkoliv se chováme, whatever we might think or believe, ať čemukoliv věříme nebo si myslíme, we have the assurance that you look positively upon us. máme tu jistotu, že ty se na nás díváš pozitivně. May each of us learn to view one another in a similar light. A pomož nám se naučit se na sebe navzájem dívat stejným způsobem. In Jesus' name, amen. V Ježíšově jméně, amen. Does anybody have any questions or comments? Má někdo nějaké otázky nebo komentáře? So we're trying to address this issue about whether waymarks are salvational or not. Takže snažíme se zabývat tím, zda milník, ohledně těch milníků, zda jde o spasení nebo ne. Hopefully we're all clear Doufám, že nám je všem jasné, that if we teach or understand things that are at variance to the majority, a doufám, že chápeme, že pokud myslíme nebo učíme věci jiným způsobem, než jakým věří or that are tomu in variance většina, to me, nebo oproti tomu, čemu věřím já, that doesn't reach to the level or the standard of losing one's salvation. to nepřichází k tomu stupni nebo k tomu standardu, kdyby ten člověk ztrácel spasení. You get into problems when you consciously and willingly separate yourself or distance yourself from the movement. Ale problém je, když vědomně se oddělujete od hnutí. So I think someone at the end of the last meeting wanted a clarification from me. Takže myslím, že na konci té prezentace někdo ode mě chtěl nějaké vyjasnění On whether or not I agreed with something that was said by one of the members here. ode mě, zda jsem souhlasil nebo ne s tím, co někdo z členů řekl. So I don't think I'm in disagreement with any of the sentiments that were brought forth by anybody here, I think. Myslím, že nejsem v nesouhlasu s nikým nebo s žádným tvrzením, co tu bylo zmíněno těmi lidmi. If you're the one that asked the question and I still haven't answered you, please message Curtis. Pokud jste ten člověk, který se zeptal na tu otázku a stále jsem vám neodpověděl, prosím, napište Curtisovi.
So when we look at this Sunday law waymark, Takže když se podíváme na tady ten milník nedělního zákona, we know that depending on how you count, my víme, že záleží na tom, jak počítáte. there are 6 waymarks, Je tu 6 milníků, but the speakers have gravitated to only 4 of those 6. ale ty mluvčí gravitovali, přiklonili se Yeah, I think k it's only 4 4. z těch 6. July, Červenec, November, December, listopad, prosinec and January. a leden. I'm going to put January 2 because there are 2 dates in January. Napíšu leden 2, protože tam byly 2 datumy v lednu. So everybody should know Takže všichni by měli vědět, that each of these waymarks flow in a logical sequence from the preceding one. že každý z těchto milníků jde v té sekvenci jeden za druhým. We could call it cause and effect. Mohli bychom to nazvat We know cause and effect, příčina that následek. My víme, July isn't the beginning že červenec není začátek. of this cause and effect, Není to začátkem tady té příčiny because a we could následku. go before that, Protože my bychom mohli jít před to and I'll just put the primaries. a mohli bych říct, že by to byly ty primárky. Is that how you spell primaries? Jak Yeah. se píše, Okay, so takhle se píše I'm assuming- primárky, ano. does anybody not know what the primaries are? Je tu někdo, kdo neví, co to jsou ty primárky? So it's like the primary voting, if I can put it that way. Je to primární hlasování. You have a political party, Máte politickou stranu, the Democrats, demokraté, ti, and I think that any of those politicians who are Democrats can put their hand up and say, I want to try to be the president. Myslím, že jakýkoliv z těchto účastníků, demokratů, mohou dát ruku nahoru a říct si, že já chci být prezidentem. So they're going to try to solicit support, Takže budou se snažit získat podporu. and there's a whole process about who gets selected and who doesn't. A je tu dlouhý proces ohledně toho, kdo bude vybrán a kdo nebude. Nebo Then vybraný you get to proces. the convention, the A party pak se convention. dostaneme na tu konvenci, členskou Sometimes there's konvenci. more than one delegate, Někdy tam je více než jeden delegát and sometimes there's only the one. a někdy tam je pouze ten jeden. So we know that there's a step before July. Takže my víme, že tam je krok před červencem. Does anybody not know what July, November, December, and January refer to, or what they mean? Je tu někdo, kdo neví, co červenec, listopad, prosinec, leden a na co to poukazuje, nebo co to znamená? Okay, so you have a mic. Sorry. Máš mikrofon? Can't do that. Could we put you at the primaries? Because Mohli bychom ti dát na ty primárky. Takže ty mě? I didn't want this to go public. I just wanted to make a comment, but you gave me the Nechtěla mic. jsem, aby to šlo veřejně. So I was Chtěla just jsem jenom thinking, udělat komentář.
Ale dal jsi mi mikrofon, takže jsem jen přemýšlela. Could you pick the president, whoever got the Sunday law message? Or Protože could we jsi tell vybral everybody? prezidenta, ať už je kdokoliv, to nedělní zákon I'd like to poselství. retract Nerozumím, co nothing říkáš, more. nechci, už aby to šlo veřejně, chci to nechat být. She says she doesn't to ignore what she said. Že chci ignorovat to, co řekla. So Natalie's retracted what she was proposing. Natálie bere zpět to, co chtěla říci. Can you hear me? Slyšíte mě? Lost connection? Oh, okay, sorry. You didn't translate what I said. Přeložil jsi, co jsem říkal? You did translate it? Přeložil Okay, I jsi didn't to? hear the translation. So the primaries are to do with US politicians, nothing to do with me. Takže ty primárky, tak to má co dělat s americkými politiky. Není to nic se mnou. Okay, so none of the speakers went back to the primaries. They picked it up in July. Žádný z těch mluvčích nepoukazuje zpět na ty primárky. Začínají tím červencem. Make a comment, Brian? Not yet? Okay, not yet. Only based upon what we said in the break, that's why I asked. I only asked based upon what you and I spoke about in the break. Zeptal jsem se jenom ohledně toho, na co jsem se ptal ohledně přestávky. Oh, sorry. January 2 or 2 dates in January? It's the second date in January. Takže druhý datum v lednu. Second date in January. I didn't put the dates. I can put if you want me to put the dates, I'll do that. Nedal jsem tam ty datumy, ale pokud chceš, abych to udělal, tak to udělám. Okay, it's the 20th. Leden, Okay. 20. leden. Right? All good? Všechno Okay. dobrý? The reason why someone thought that one of the speakers were marking January the 6th, but I checked with them and they were not. A někdo si myslel, že někdo z těch mluvčích ukazoval na 6. leden, ale ne. Zkontroloval jsem to a není to tak. Okay, so each of the five are choosing a different date. Takže každý z těch 5 lidí používá jiný datum. So some questions that you need to ask of them. Takže nějaké otázky, na které byste se jich měli zeptat. Why an election? Proč Because to me volby? that seems like a big change. Protože pro mě to je veliká změna. Because in the Zdá se past to we být would have said it veliká was změna. law Protože v minulosti bychom říkali, že to byl zákon. and there was no indication that there was a new government coming in to pass a new law. A nebyl tu žádný předpoklad, že by vláda přicházela a dávala nové zákony. There could have been, but there was no indication that there had to have been. Mohlo by to tak být, ale nebyly tu žádné poukázání na to, že tomu tak bylo. So that was one question. And the other one was why Jedna this otázka. election and not another one? Ta druhá otázka byla, proč tyhle volby a ne jiné? So I'll probably I want to try and say except Curtis because he already of course should have an answer. Takže řeknu, že všichni kromě Curtise, protože on už by měl mít odpověď. Does anybody want to have a go with those two questions? Chce někdo zkusit odpovědět na tyto 2 otázky? Why an election? Takže proč volby? And when I say election, I mean any of these 4 events. A když říkám volby, myslím jakýkoliv z těchto 4 událostí. And then once you tell me that, then I'll say why this one. Až mi odpovíte na toto, tak se zeptám, proč
tyto volby and not another one. a ne jiné. I don't know if I'm correct in saying that I think it was Nevím, due jestli to to správně, když to říkám, ale myslím si, že to the bylo rise of the Seven Kingdom. ohledně povstání 7. království. Is that You the answer? first question or the second question? Answer. Je to první otázka nebo druhá? That's your answer, Nebo yeah? odpověď? Yeah. What To was je the tvoje second odpověď, question? ano? Ano, co byla ta druhá otázka? What was the second question? Sorry. Jaká je ta What? druhá otázka? Pardon? Why this election? Proč tyto Are you asking volby? me what they said or what I think? Asking what you Ptáš mean. se, co oni řekli, nebo co já si myslím? Yeah, because I think it was Co si because myslíš? Myslím si, že to bylo proto, že the change in the government in the Republican Party with Trump and the rise of the Seven Kingdom. změna v té vládě, v té republikánské straně a ohledně toho Trumpa What we see, a povstání, what was seen. to království toho, co jsme viděli. Start again. I didn't catch what you said. Promiň, Because of what nepochytil we've jsem, co seen jsi at říkala. the election in Kvůli tomu, co jsme 2024 viděli with the těch Republican voleb Party. 2024 s tou republikánskou stranou. That's your answer. To je And the tvoje rise of the odpověď Seven Kingdom. a to povstání 7. království. What's the rise of the seventh kingdom? I Co thought je to that was the povstání do message 7. of the five království? speakers. You got Já that? myslela, že No, to je what's the, to povstání 5 mluvčích. when I ask a question, you've got to wait. Don't answer straight away because it gets Když and si you jste na can't hear the otázku, musíš translation. That's the chviličku problem. počkat, And you just speak up. aby mohli překládat překladatelé. Neodpovídá hnedka. Okay, so let's start again. Takže ještě jednou začneme. What's this seventh kingdom thing you said? Co je I to thought 7. království, it jsi říkala? was Já jsem si myslela, what the že five to bylo, speakers were talking about, the rise co těch of the 5 Seven mluvčích Kingdom mluvilo. at the Sunday law. O čem? The O tom povstání 2024 7. election. království v nedělním zákoně v tom 2024 v těch volbách. Anyone? I want to answer the first question. Why Chci this odpovědět na první election? otázku. Proč tyto volby? I think Myslím si, because of the return of Trump to contest in the election. Myslím kvůli návratu Trumpa a Number soutěžení v těch volbách, to je číslo 1. A číslo 2. Number two, we also saw some changes in Democratic Party whereby we see a black woman. Viděli jsme nějaké změny v demokratické straně, černé ženy, That is Harris contesting against Trump. a že soutěží s tím Trumpem, Which is in line with what we have been teaching as a movement. což je v souvislosti s tím, co jsme učili v hnutí. We are seeing two parties coming together. We are seeing two parties fighting against each other in terms of their ideologies. Vidíme 2 strany, které bojují proti sobě a proti těm svým ideologiím. Okay. The first one is A první against sexism, je proti racism, sexismu, rasismu and the other one is
advocating for those two. A ta druhá strana se zastává těchto dvou věcí. So by looking at those external events that were taking place, Takže tím, že se díváme na tyto externí události, které se dějí, we ended up focusing much on this election. That is what I think. tak my předvídáme tyto věci a že to jsou tyto volby. To je to, co si myslím já. Can you just repeat succinctly why an election? Můžeš říct ještě jednou specificky, proč to jsou Because volby? this election we are seeing Protože tyto volby... Start again. Ne. Look at me. Ještě jednou začni. Podívej se na mě. Go ahead. Now tell us what you want to say. Pokračuj. Can I go on again? Přepínám. Start again, yes. Začni znovu. This election, because Not Tyto this election. volby. Why an Ne, election? Tyto volby chci Not vědět, alone. proč celkově volby. because Protože we have two parties that are máme coming dvě together, strany. fighting Nerozuměla jsem, against co each other společně. Aha, bojují proti sobě. with an Navzájem. issue in relation to what we have been teaching as a movement. Ohledně té věci, o kterých jsme učili v našem hnutí. So one party, Yeah, Takže jedna the strana, Republicans, yeah. ta republikánská, what are they fighting about? o co oni They are bojují? fighting against. You mean the Republicans? Myslíš Is that what I said? tu republikánskou I meant stranu, ano? Republicans. I said something else. Řekl jsem The republikánskou stranu, Republicans ano, are ano. advocating for. In fact, Oni they are against racism. The stojí Democrats are against racism. za rasismem a demokraté jsou proti rasismu. So just repeat what you said. Můžeš zopakovat, co jsi Democrats řekl? Are against racism. No, just Demokraté jsou Republicans. Tell me proti what rasismu, ne? Republicans. Řekni They are mě planning ohledně for. těch They are republikánů. advocating Za čím for, stojí ta republikánská strana? Racial abuse. Stojí za tím So they rasovým said, násilím. we're going to stand up and Postavíme se abuse a non-white budeme people, therefore vote for dělat us. násilí proti nebílým No, lidem, they are no. proto hlasujte pro mě. No ne, není to tak. So my question is, why an election? Moje otázka je, proč volby? So it must be what they stood for in the election. Takže to musí být to, za čím stáli v I těch think volbách. they are Naga. Can I go? Teď můžeš. Their idea is like they want to make America great again. Jejich nápad je, že chtějí udělat Ameriku velkou znovu. So by saying so, how are they going to make America great again? A tím, že to říkají, tak jak oni chtějí udělat Ameriku velkou znovu? Which was how? Což bylo jak? Which ones? Co to bylo? I think when they say want to make America great again, whereby they will try by all means possible to uphold their old culture. For example, He's much closer. Repeat what you said. They couldn't hear you. Got to put Tak the mic ještě jednou close to mikrofon yourself. blíž, Alright. neslyšeli, co jsi říkal? so by making America great again, Tím, že chtějí udělat they Ameriku have velkou policies such znovu, as immigration laws, tak to je ohledně zákonů ohledně imigrace. whereby they are trying by all means Immigration. I got that. immigration Což je laws imigrace. Ano, Immigration. imigrace. And Mhm. religion, Náboženství.
that was one of the things that they stood on. Vote for us because of religion. Říká, že jedna věcí, na In kterých fact, stále they'll be je, že saying we hlasí se want pro mě to. kvůli náboženství. Go ahead. In Pokračuj. fact, what they will do, they will not say it. They didn't say it. They didn't say it. Neřekli Tell me to, what they did neřekli say. to. Tak řekni, Not co what they didn't říkali. say. Ne to, co neříkali. I think when they say we want to make America great Myslím, again, že když říkali, že chtějí udělat znovu Ameriku velkou, can I go on? Mhm. That is when they advocate for those policies. to je to, kdy oni souhlasili s tady těmi And you got one policy so far. Immigration. zákony. Dali And jsme they zatím try jenom to- jeden zákon, imigrace. And the other one? A Then the další, other one, they will try by all means possible to include religion in they try by all means to manipulate the constitution. budou se snažit všemi způsoby možnými zahrnout náboženství a zkusit všemi ty They způsoby said, If you manipulovat. vote for us, we're going to manipulate the Ústavu. constitution for religion. Oni řekli, No. že když po nás budete volit, takže interpreting- oni zmanipulují tu ústavu ohledně náboženství. We've got to confine our question and response to the election. My musíme najít naši odpověď ohledně těch voleb, which is their manifesto or their policies. což je to manifesto nebo jejich ty We've got policies, ty immigration, Yeah. zákony. Máme imigraci, which we as a movement never spoke about. což my jako hnutí o tom jsme nikdy nemluvili. Wasn't part of our manifesto, I don't believe. Myslím, že řekl, že to není naše you agree with manifesto. Jestli s tím souhlasíš? I think as a movement, we're against the immigration laws that were being advocated by the Republicans. Myslím, že jako hnutí my bojujeme, my jsme proti imigračním zákonům, které byly advokovány So you Advocacy, disagree with the tou Republicans' republikánskou stranou. ideas or thoughts on immigration. You disagree with that? Ty nesouhlasíš s těmi Yes. myšlenky, ideologií republikánské strany ohledně imigrantů? Je to tak? Ano. He said yes. I agree with Řekl, them. já s nimi souhlasím. I think their policies are pretty reasonable. Já si myslím, že ty jejich policies, ty jejich But zákony that is jsou docela nationalism. rozumné. No, we said immigration, now you've gone to nationalism. Takže když jsi řekl imigraci, tak teďka jdeš k Okay, nacionalismu. let's talk about immigration then. Pojďme mluvit teďka o imigraci. Who of you agrees with illegal immigration? Kdo souhlasí s nelegální imigrací? Who agrees with it? Do you agree with I said, any of you agree with illegal immigration? Někdo z vás souhlasí s nelegální imigrací? Do you agree with it? Souhlasíš s tím? Illegal, I don't agree with No. that. S tou nelegální So- ne? Ne, The takže, Republican Party said, let's stop illegal immigration. takže republikánská strana řekla, zastavme nelegální Which you agree with. imigraci. S čím And I think the souhlasíš? Democrats agree with. Myslím, že demokraté s tím souhlasí. I think everybody agrees with that except the immigrants. Myslím, že všichni s tím souhlasí, kromě těch imigrantů. They're the only ones that don't agree with it. Oni jsou jediní, co s tím nesouhlasí. So where are we in disagreement with the Republicans? Takže kde my jsme v I nesouhlasu used s to těmi think republikány? that, Go ahead. Go. well, I used to think that when Yes, understand. Trumpism, when they talk of let's drain the swamp, they are also trying to get rid
Myslel jsem, že Trumpismus, když mluvili, tak se snažili vymačkat So we the finish it. swarm, Swamp, nevím, co to carry je. on. They are also trying to get rid of even those immigrants which are even legal, so that Myslím, že se snaží America zbavit také těch imigrantů, co jsou tu legálně. I don't think they're getting rid of legal immigrants. Já si nemyslím, že se zbavují legálních imigrantů. can I continue? You can Mohu continue now. pokračovat? Může? When they say want to make America great again, they want Když a oni white říkají, supremacist America. že chtějí That's udělat what I Ameriku think. velkou znova, takže chtějí udělat tu supremskou Ameriku. To si myslím, že chtějí udělat. They didn't go into the election and say we want to make it white. Oni nešli do těch voleb a neříkali, že ji chtějí udělat bílou. Mistake. The only thing is they said Jediná věc, stop kterou illegal řekli, immigration. je zastavte nelegální That was imigraci. their policy. To byla jejich politika. And you agree with that? A ty jsi s tím souhlasil. I agree with that. It still doesn't address why an election. Jenom mi řekni, proč volby. I'll move on to someone else, maybe. Přesunu se k někomu jinému třeba. Brian's excited now. Let's go, Brian. Je mi nadšenej teďka. Before you say anything, Než něco řekneš, this doesn't answer my question, but neodpoví to na moji otázku, ale how you support immigration? já jsem dám imigraci Is that good enough? And economy. a ekonomiku. I think they're the only two things that they has their platform. Myslím, že to jsou jediné dvě věci, na které měli And the Democrats were on a different planet, ty demokraté byli na jiné planetě, the same one that we were on, na které my jsme. which is why they lost, A to je to, proč oni I think. jakoby ztratili, jakoby nevyhráli. Okay, so it still doesn't answer why an election. Takže stále mě to neodpovědělo na otázku, proč volby. And Brian wants to say something about immigration. You go Brian ahead, chce whatever it říct is. něco ohledně ekonomice nebo imigraci. Go. On Můžeš, ať to immigration, cokoliv. it's Na the same imigraci. as it is throughout the rest of the world on illegal immigration. Je to stejné jako skrze celý svět ohledně ilegálních imigrantů. It's how immigrants come into any country that Je to is jak the problem. imigranti přichází do jakékoliv země, to je ten problém. People who are labeled as illegal immigrants do not have any other way of coming in legally. A lidé, co přichází nelegálně, tak nemají žádnou jinou cestu, jak přijít legálně. So it's very easy to use the term illegal immigration, but Je, there is no je velice jednoduché použít nelegální imigranti, ale there is no legal means provided by any administration for those people termed as illegal. nejsou to legální způsoby dané nějakou administrativou pro tyto lidi, které tu jsou označeny jako nelegální. So what administrations tend to call legal administration is people who arrive by air. Takže proč by je měli
and not A jumping borders. poznamenat jako legální. Ty lidé, kteří jsou označeni jako legální imigranti, jsou ta administrativa to označuje jako lidé, co přichází vzduchem. Is that it? Je to všechno? Yeah, yeah. Okay. I don't know what to say. Ještě něco říci? I thought the difference between legal and illegal Ten rozdíl mezi legálním a nelegálním wasn't the means of transportation. není to ohledně toho, jak se dostanou do země, jaký It was transport getting your použijí, paperwork before you get into the country. ale je to o těch papírech, které se vyplní, než se dostaneš do té země. You get your visa before you go, it's legal. Pokud dostaneš víza předtím, než jdeš, tak je to legální. If you turn up without a paperwork, it's illegal. Ale pokud jdeš bez těch papírů, tak je to nelegální. Okay. That's true. Yeah, it may. I'm saying the people whom we term as illegal do not have the same opportunity to apply for what. Can't hear anything you're saying. Close up. Closer than you think. The people termed as illegal immigrants do not have the same opportunities to apply for visas. Lidé, co I'll se give you an example. dostávají jako ilegální imigranti, tak nemají stejné možnosti Should they? ohledně aplikace na víza. Yes, they should have. Oni by měli Why? mít. Ano, měli by mít. Proč? Why should those termed as legal immigrants have the opportunity? Proč by tyto termíny jako legální imigranti měli možnost? Because someone said, I want to go to France. Někdo řekne, chci jít do And Francie the French said, a we Francie don't want you řekne, here. my tě tu nechceme. What's wrong with that? Co je špatně s tím? Why can't the French choose if they want you or not? A ty Francouzi si nemůžou vybrat, zda tě chtějí nebo ne? I must have the opportunity to state my case. Oni musí mít tu možnost vidět můj případ. And your case is you want money. A tvůj případ je to, že chceš peníze. The case is your life is threatened. Nebo tvůj případ je, že tvůj život je v nebezpečí. So you make your case, Takže ty dáš vlastně ten Which takes- případ, 5 years. což zabere třeba 5 let. By that time you're dead. A než se cokoliv because stane, you tak know jsi that- mrtvý. A protože ty o tom víš, And the French can't do anything about it, a Francouzi o tom nemohou nic udělat ohledně toho, you're going to force your way into France. tak vnutíš se do Francie. And the French are going to stop you A Francouzi tě zastaví, because they have to stop you. protože oni tě musí zastavit. Carry on. The French Pokračuj. and like majority of the Western countries are signed up to a convention for refugees with the United Nations. Francouzi, jako všechny další země se vlastně podepsali k tomu, že pomohou těm They are bound refugee. to accept Ohledně- refugees because they have signed up to that. Oni musí pomoct těm refugím, protože oni se k tomu In unlimited podepsali quantity? s těmi spojenými národy. They can make up Jakékoliv their rules. kvantitě, Your answer is oni no. mohou udělat pravidla, takže ta odpověď je No, ne. each one has their own rules. So Each Každá one země has má their svoje own rules. vlastní Each country has its own pravidla. rules. Každá země má své vlastní pravidla, once the country reaches its limit, takže jakmile ta země dosáhne toho limitu, no one else can come in. nikdo další nemůže The rule, přijít. yes. Podle pravidla Should that ano. be the rule?
Mělo by to být pravidlem? Maybe. Možná. You don't know? Ty nevíš? There's too many variables. There's too many Je to- variables in each country. If Je you tu spousty věcí v těch zemích. ran the French government, Pokud pracuješ, vedeš there are ten about francouzskou 70 vládu million people, se 70 miliony and lidmi 5 million people wanted to come to your country, you wouldn't put a stop to it. a 5 milionů lidí chce přijít do tvé země, ty bys tomu nedal stopku? Can I answer? You chose France. France has a very peculiar case. Ty Just jsi a řekl generic. Francii. Francie je velice I chose France. určitá věc. Normálně to myslím obecně. Are you telling me they should just not have limits? Myslíš, že, nevím, co řekla, I'm nemají not saying limity? they shouldn't have limits. They can make up Yes. their own rules. So Říkám, že by neměli mít limity, že si vytváří svoje vlastní my question was, pravidla. Takže I think otázka you byla, agree they have to have limits that they myslím, že choose. s tím souhlasíš, oni by měli mít limity, které si vyberou. Once you get to the limit, they're going to stop you. No A more. jakmile se dostanou k tomu limitu, tak tě zastaví. Ne už více lidí. And so the people who are now stopped, Takže ty lidé, they kteří not jsou be- teď zastaveni, not allowed to come in. nemělo by jim být zakázáno přijít do té země, Because they switched from legal to illegal. a to je ten převrat z toho legálního k nelegálnímu. I was just waiting for Brian to respond. I wait for you to respond. Sorry. Čekám na Brianovu Go ahead. odpověď. Okay, getting back to Pokračuj. our subject was America and the Trump administration, the Republican Party. Too much. Takže náš předmět byla Amerika a Trump a republikánská strana. So if you want to switch to America, that's fine. Takže chceš And přeskočit the k Americe, dobře? We'll say the Republican Party's manifesto, what they believe in, their policies. A řekneme, že republikánské strany manifesto, to, čemu věří, As Simba said, it really was all about Jak- what Trump said, not what the party said. jak Simba řekla, tak to bylo opravdu o tom, co Trump řekl, ale ne, co republikánská strana řekla. I'm listening. Poslouchám? And Trump believed that we should not Trump have věřil, any immigration at all. že bychom In neměli fact, mít he žádní imigranti. insinuated that the type of Ve people you would skutečnosti want on poukázal na to, že typ lidí, jaký chceš, he would want people, for example, like from Norway, jsou lidé jako například z Norska. Okay, so I don't want to get distracted. I understand all of that. Dobře, Melania. chápu tady to všechno, nechci se nechat I s- rozptylovat. Melania, I still haven't got to why it's an election. stále jsme se nedostali k tomu, Yeah. proč to jsou volby. I would like to answer that one. Yeah, please do. Já bych chtěla Why the odpovědět na tuto, 2024 election specifically? hlavně na to, proč to jsou volby 2024. Number one first. Oh, number one first. Chci první Okay. číslo 1. So let me get the question straight, like if I have understood it. Takže první se zeptám na tu otázku, jestli jsem tomu rozuměla správně. So the question is, why Takže ta otázka are zní, the teachers looking at the election? Like all proč the ty učitelé se events koukají from na July, November, volby? December, and January. Yeah. Proč to jsou ty události od července, listopadu do prosince do ledna? Ano? In 2024, V 2024, já si to the vymýšlím, world
got to a tipping point in climate change. Svět se dostává na takovou hranu v klimatických změnách. Went to 1.5 degrees. Šlo to k Whatever that means. 1,5 stupňů, ať to znamená cokoliv. Why isn't that the marker for the Sunday law? Je to znamení pro ten nedělní zákon? Nebo značení pro ten There nedělní was zákon? a famine in Africa. Bylo hladovění v Africe. Why wasn't that the marker for the Sunday law? Proč tady to nebylo znamením pro nedělní zákon? That's my question. To je moje otázka. Why have we picked an election? Proč jsme vybrali Alright. volby? Right? Okay. So my response will be Takže moje in odpověď by byla, 2024, že v roce 2024, Not 2024. okay, ne the 2024, election. The reason takže ty why volby, maybe the proč teachers volby? chose the election Proč se ty mluvčí vybrali volby? might be that according to Revelation 17, Tak by to bylo, že vzhledem k zjevení 17, understanding the v Sunday law našem waymark porozumění, a to znamení, tam milník nedělního zákona, is when we are having like an exchange from one kingdom to another. někdy máme výměnu z jednoho království k druhému. The 6th to the 7th kingdom, Od 6. k 7. království and the transition happens at the Sunday law. a ta změna, ta proměna se děje v nedělním zákoně. So in my understanding, Takže v mém porozumění the election ty volby is the only like marker that can change one kingdom to another. je jediné zaznačení, kde se to království mění z jednoho k druhému. So the election in this instance Takže is ty the one volby that is going to usher in the této transition věci, from the 6th to the 7th. je to jediná věc, kde se může zaznačit ta změna od toho 6. království k tomu 7. království. Which is the Sunday law waymark. Což je ten milník nedělního zákona. So you've answered that question. Takže ty jsi odpověděla na yes. první otázku. Já So navrhuji. you said according to Revelation 17, Takže ty jsi řekla, že vzhledem k zjevení 17, transition from one kingdom to the next. že tam je přesun z jednoho království k Is it given dalšímu. number? Yes, 6th and 7th. Ano, číslo 6 a 7. You said that is the definition of the Sunday law. Yes. Ty jsi řekla, že je to definice toho nedělního zákona, ano. So just tell me why going from one kingdom to the next, the 6th to the 7th, is the Sunday law. řekni. Just define that, explain that connection. Jen mi Okay, řekni, proč je to so z toho 6. k In tomu how 7. I've království, understood, proč je to ten nedělní zákon. in how I've understood the studies about the rise, the fall of the 6th and the coming up of the 7th kingdom, Teď jsem pochopila ty učení toho pádu 6. a povstání 7. království. the 7th is going to bring the mark of the beast. A to 7. přináší znamení šelmy. Where do you see that the 7th brings in the mark of the beast? Kde vidíš, že to Don't have to 7. go to a království verse, just přináší, go to a chapter. kde to it's přináší znamení Revelation šelmy. Nemusíš 17, jít do verše, ale be jít do verses kapitoly. 8 to Ano, 10. zjevení 17. Mohly by to být verše 8 až 10. So in Revelation 17, you see that the 7th kingdom Ve zjevení brings the mark of 17 the beast. vidíš, že to přináší, kde to přináší, vidíš, že to přináší znamení šelmy. Yeah. yes, that's how I've Ano. understood it.
To je tak, jak jsem tomu porozuměla. And the mark of the beast is the Sunday law issue. Yes. A to znamení šelmy, to je věc ohledně nedělního zákona, ano. And that's how you tied them together. A Yes. to je, jak si to spojila společně, ano. And did you find a verse? Našla jsi ten verš? Yeah. Do you want me to read it Chceš, out? abych to Tell me the přečetla? number. Řekni číslo. Revelation 17. Yeah, starting from verse 17. 8, Začíná to going veršem up to 8 11. a jde to do verše 11. So Revelation 17, verses 8 to 11 Yes. Zjevení will 17, 8 až 11. demonstrate that A to the ukáže, seventh kingdom že 7. království brings the mark of the beast. Yes. přináší znamení šelmy. And we know that the mark of the beast is connected to the Sunday law. Yes. A my víme, že znamení šelmy je spojené s nedělním zákonem. Ano. And that's Revelation 14. Já myslím, že je to zjevení 14. Anything else you want to say on that issue? Ještě Yeah, něco that's my chceš thinking. říct ohledně této That's věci? how I've understood it. Okay, so Tohle you're je, done jak já there. přemýšlím, čemu jsem porozuměla. Yes. Why this one? This proč election, tyto? Why not 28, 32? Proč tyto volby? Proč ne 28? I've just tak gone dále. through the next election will be 28 and the okay. next one will be 32. Why not those ones? All Why right. this one? Další volby Yeah, byly the reason 28, why další this 32. one- Proč tyto volby, ne ty další? Go ahead. It's because when you go back to our reform line, Je to kvůli tomu, že když jdeme k naší reformní linii and we put our 5 waymarks, like dáme the tam one for the našich 5 144,000, milníků pro 44 1989, 000, 1989, 2001, 2001, the Sunday law, nedělní COP, zákon, and second coming. Yeah. uzavření milosti. So we know a that druhý příchod. we are in the dispensation which is between 2001 and Sunday law. My víme, že jsme v dispensaci, která je 2001 a mezi nedělním, And in nedělním that- zákonem. In that dispensation, we have v této passed 2019 epoše and 2021. jsme už prošli 2019 a 2021. So we Takže are between 2021 and the Sunday jsme law. mezi 2021 a nedělním zákonem. Yeah. So we know that there should Takže be my a víme, great event že by tu měla být velká událost, There should be what? there should be an event, a great event, měla by tu být velká událost, an external one, externí, that will lead us into the Sunday law která nás povede do nedělního based zákona. on this line. Na základě této linie Yeah. So the great waymark we are looking at now is the Sunday law. takže ten velký milník, na který koukáme, je nedělní zákon. And definitely this election A rozhodně tyto volby is pointing to the Sunday law. poukazují na nedělní zákon. I didn't see any proof there, sorry. Sorry? I didn't Máš see any nějaký, proof. Any proof? čím bys to potvrdila? Okay. Because the 28 election is going to be really serious, a big, big issue. Yeah. Protože volby remember, when you look- 2028 můžou být opravdu velký. A velký problém tam Have může another být. go. Takže So when you are můžeš looking at zkusit this znovu. reform line that we've put on Když the se board, koukáme na tu linii, reformní linii, 2021, 2001, sorry. We 2001, always say when you're following the concept of having a message being unsealed, vždy říkáme, že tam je then we have an poselství, increase které of je knowledge.
jakoby otevřeno, pak máme zvýšené which poznání, is 2019, yeah. což je 2019, Then we have the formalization, a pak 2021. máme formalizaci 2021 Then now we have the Sunday law. a teď máme So nedělní based zákon. upon that, Sorry? Takže to je, so basing on this reform line, on that concept, takže na základě tady toho for konceptu, me, it's pointing that this election is the one that is pointing to the Sunday law. podle mě tady to jsou volby, které poukazují na nedělní zákon. Why not the next election? A proč to nejsou ty další volby? 2028, we can't point to that 2028. My nemůžeme poukázat na to, because that will be another dispensation. by to byla další epocha. And how do you know that? Jak to víš? How do you know it's not 10 Sunday laws all in this dispensation? Jak víš, že to není 10 nedělních zákonů v této jedné No, dispenzaci, epoše? for me, Pro mě? okay, maybe I'll give it to someone else. Možná to dej Okay. někomu jinému. Dobrá. But in summary, Melania can answer question 1 but not question 2. Takže shrnutí, Melania zvládla odpovědět na otázku 1, ne na otázku 2. Ano. Anybody? Oh, did I answer question 1? Yes, for me you did. Odpověděla jsem na otázku Not 1, the ano. election. So question 1, Uh-huh. Takže why otázka an 1 election? Yes. byla, Okay. proč to You jsou said volby, Revelation jsi řekla? 17, Yes. že to bylo zjevení there's 17. 2 kingdoms, number 6 and Jsou number tam 2 7. království, Yes. 6. a 7. When you get to number 7, Mhm. they do something bad, A když jdeš k 7. And then what they království, do bad udělají is něco they špatného. bring the mark of the beast. Yes. A co udělají špatně, je to, že přináší znamení šelmy. And in Revelation 14, the mark of the beast issue is related to the Sunday law. Yes. A ve zjevení 14 znamení šelmy je spojené s nedělním zákonem, ano. So then you offered one more piece of information saying the way you go from number 6 to number 7 is through an election. Yes. Pak jsi ještě nabídla další věc, že jak jdeš z 6. království k tomu 7., tak to je skrze volby, ano. So that answered number 1 for me. Takže to Sorry? zodpovědělo otázku Okay, číslo that 1. Answered 1 for me, Yes. maybe not for everybody. Yes. Možná ne pro všechny. And now we're still on number 2. A teď jsme stále na otázce číslo 2. So maybe there's a problem. Who's speaking? Kdo mluví? Oh, okay, forget that. Nothing. Go ahead. Okay. What we doing? děláme? Answering your questions. Which one? Odpovídáme Question na one. tvoji otázku, na jakou? Okay, so Na číslo 1. we're back to question number 1. This is blessing. Takže jsme zpět u otázky číslo 1 a tohle je blessing. So I have two reasons Mám 2 Why? důvody. in election. Proč to jsou volby. Carry on. That was- Okay. So my first reason is Takže prophecy says that clarity on the great controversy comes at the end. můj první důvod je, že vyjasnění na velký spor přichází na konci. Carry on. Okay. So I'm saying that gives us license to connect the end of the world to the beginning of the great controversy. Takže já říkám, že nám to dává licenci spojení se ten konec s tím velkým sporem. And in the beginning of the great controversy, A na začátku you have velkého a sporu powerful figure in the máte universe mocné
figury v univerzu, ve vesmíru, I'll say that rebels. a řeknu, že rebelují, Do I continue? So Lucifer basically changed. Lucifer Lucifer changed se their behavior změnil, from good to změnil bad. své chování z dobrého na špatné. And the story we're given is A that příběh, který nám it's byl not dán, very clear what the fight was je, že over to není velice jasné, že for a long ten time. boj byl ukončen. And okay. And using the agricultural model, A když bychom použili ten plnohospodářský model, Oh, did you translate that? Oh, a longer phrase. should I repeat something? Yeah. Which part? Sorry. Or using the Jsou agricultural se model. nám to Yes. zopakovat, ano. Takže používáním Prophecy teaches plnohospodářského us modelu. that Proroctví nás učí, at maturity you have clarity. I'll say you can clearly see. že když jsi jakoby vyspělý, tak tam máš jasnost, že tam dokážeš vidět. Nebo dozrálý. And it says that period where you can clearly see is the latter rain period. Ta Generally perioda, v speaking. který jasně můžeš vidět, je ten čas v tom pozdním dešti, kde vidíš jasně. And without getting into too much detail, Bez toho, we say the bychom šli Sunday do law moc is the detailů. latter rain period. Řekli jsme, že nedělní zákon je ten čas pozdního deště. You say clarity is at the latter rain. Yes, Takže říkáš, že jasnost přichází v tom pozdním dešti, Right. ano. that's where you see the fruit. Proč? Protože to je, kde vidíš to ovoce. Then you said The Sunday law is latter rain říkal? time. Že nedělní zákon je pozdní déšť. And I'm saying the same properties at the já beginning říkám, would be there at the end. Ty stejné věci, jako jsou na začátku, budou na konci. is that alpha and omega? Alpha and omega. Alfa a omega? Ano, alfa a omega. Same properties. Same properties. Stejné věci nebo vlastnosti. But greater clarity. Ale s větší jasností. So it's more sophisticated. Takže je to takový sofistikovaný více. So at the beginning, it's this powerful figure, Lucifer. Takže na začátku je tady ta mocná figura, Lucifer, At the end, it's a powerful government, a na konci to bude which mocná I'll say vláda, is a proxy to the fight that's going on. nebo ty Oh. proxy k tomu boji, který se děje. I just want government. Okay, yeah. I didn't know what you said about the government. Nevím, co jste řekl o té Powerful. vládě. That's all. Mocná vláda, Yes, that's all I said. to je to, co jsem řekla. So the clarity that it's bringing Takže is that ta Lucifer's jasnost, fight was over kterou to government. přináší, je, že Luciferův boj byl ohledně vlády. As an example. Jako příklad. As an example. Jako příklad. So at the beginning, the fight involved a good figure Takže na turning začátku into a ten bad boj figure, changing their behavior. měl tu mocnou figuru, která přechází z toho dobrého chování na to špatné chování. And at the end, you see na the konci same thing. vidíte stejnou věc.
So a good government changes its behavior. Takže dobrá vláda From good to mění bad. své chování. And in the modern world, the mechanism for changing behavior Ten moderní svět, ten mechanismus k tomu, k té změně toho chování is changing administrations. je, teď se nerozuměla, co s tou administrativou, We just through elections. nebo změnou té administrativy, That's reason why. což jsou volby. You To je give můj reason první two for důvod. still the same question. Same question. A ty máš ještě důvod 2 pro stejnou otázku? Ano. So Lucifer is the same person, Takže Lucifer je Same stejný thing. člověk, Same thing. stejná věc goes from good to bad. a jde z dobrého ke špatnému. The government is the same thing, Vláda, to je stejná věc and it goes from good to bad. a jde to od dobrého ke špatnému. And then you said something about administration. A ty jsi řekla, myslím, něco s administrativou. So is that a good administration? Takže je to dobrá Becomes a bad administrativa administration. a jde to ke špatné administrativě. But the government remains the same. Ale ta vláda zůstává stejná. Is that what you say? Je to to, co říkáš? The state remains the same. Ten stát zůstává So stejný, it's changed from government to state. Yes. takže změna vlády na stát? Ano. And what is a state? Co je to stát? It's basically the institutions. Je to v podstatě ta territory. instituce a So to shall I change from teritorium. state to institution? Takže chceš, abych I'm změnila saying they're stát na the same thing. instituce? Já říkám, že je to stejná věc. So those that run it change. Takže ty, co to jakoby co s tím pracují, co to operují, And I'm saying that's Tak. how you have tam an přichází ta entity změna. changing its behavior, a state changing To its je, jak behavior. ta entita, ten stát mění své chování. It's a change of use. I've got that. Ta změna použití nebo Change of využití. Dobře? Změna What's toho the využití. powerful thing? Co je ta mocná věc? The most powerful figure in the universe. Yeah. Lucifer was the most Nejvíce powerful figure in the mocná universe. Figura v univerzu je Lucifer ve vesmíru. Most powerful state in the world. A nejvíce mocný stát ve světě. Okay. Point 2. So reason number 2 is based on what we Takže did with důvod Daniel číslo 11 2 verse 40. je na základě toho, co jsme dali v Danieli So in 11.40. Daniel 11 verse 40, we basically Daniel also 11.40 jsme redefined how a nation falls. v podstatě předefinovali vládní, a teď si nejsem jistá, jak ta vláda padá. Nebo We said in 1989 the king Národ. of the south fell. my jsme řekli v 1989 What actually král happened South Jihu padl, ale co se vlastně was stalo, the Soviet Union changed its behavior in bylo, 1989. že ta Sovětská unie mění své chování v 1991, v 1989. Mm-hmm. It vehemently defended its ideology, communism. Before Vlastně that, to definuje tu ideologii nebo ten komunismus předtím. What word did you say? Co jsi řekla? No, not vehemently, but I forgot. Defended, I think. Zapomněl jsem. Myslím, že
Carry on. And then it stopped doing that. Že to předtím 1989. obhajovalo komunismus a pak to přestalo v 1989. Mhm. The marker we usually point to is the fall of the Berlin Wall. Tak, jak bychom to normálně zaznačili, by bylo pád berlínské zdi. So we effectively said the way a nation falls Takže my is jsme by an efektivně internal řekli, change of že tak, jak behavior. národ padá, tak to je tou vnitřní změnou chování. And verse 41 is the fall A of ve the verši glorious land. 41 my vidíme pád velké země nebo svaté země. So the fall would have to follow the Takže ten same pád definition. by musel následovat stejnou definici. Which is change of behavior. Což je změna chování. And as I explained, the mechanism for that is elections. A ten mechanismus k tomuto jsou volby. Okay. Just in this story, verse 40, verse 41. K tomu příběhu, glorious verš land, king of the south. 41, tady ta svatá země a král jihu. So there's a third entity, the king of the Takže je to north. třetí entita, král severu. So the king of the north is some extra entity, different entity Takže ten král severu je to nějaká extra entita, nějaká jiná entita, that interacts with the king of the south která se and then interacts with the glorious land. zapojuje s So it's an tím králem jihu external, a can I call svatou it zemí, force? tak power? mohu to nazvat jako externí moc, externí So Blessing said yes to both of those words. force, jako napětí, nebo No, I'm sílu, not asking for any externí sílu. definition. I just want to clarify that there's a king of the north interacting with these two entities. Tam si king of the jenom south na and the glorious vyjasnění, land. zda ten král severu a vlastně jakoby interact. And just so that Vzpomenu was se za clear, chviličku s tady těma dvouma, s tím králem jihu a s tou glorious svatou land is zemí. the USA and the king of the Svatá south země is je USA a král jihu Sovětská unie. okay. Anything else? Okay. Anybody want to have a go at number 2? I'll let Curtis do this one, unless někdo someone else zkusit has a comment. odpovědět na číslo 2, nebo jestli má někdo nějaké komentáře? I know I Vím, said že I jsem wouldn't get řekla, to answer these ones, but že se nebudu ptát Gentleman Wine. na otázku, na tuhle, ale podívejte se na to. Yes. Než odpovíš, Kurtisi, unless there's something radically different or you feel has been missed, pokud to není něco vyloženě jiného, nebo nemáš pocit, že něco bylo vynecháno, between what Melania said and what Blessing said, are you okay mezi with tím, co question řekla 1? Melanie Yep. a co řekl Blessing, si v pohodě s číslem 1, ano? Yes. Okay. Ano. So I think we've answered question 1. Why Takže an myslím, že jsme election? odpověděli na otázku číslo 1, na otázku proč volby. Question 2. Otázka číslo 2. Why this one? Why this Proč election? tyto volby? Following on from the answers that have been given for question 1, Takže následuje to na ty odpovědi, které byly dány u otázky číslo 1. and the premise that something needs to reach maturity, A ohledně toho, že něco musí přijít k tomu dozrání,
when we consider tak bereme v potaz Trump's first term, z toho prvního termínu, and I'll just say broadly speaking, and his relationship to the USA, řeknu, že všeobecně řečeno a v tom termínu k tomu USA we can see that he began a vidíme, work that didn't finish. že on začal práci, kterou nedokončil. And so by the time we get to the 2024 election, Takže zatímco se dostáváme k volbám 2024, his relationship to jeho the vztah, entity that he's trying to control nebo ta entita, kterou se snaží kontrolovat, has reached, I'll use the word maturity. dochází k tomu dozrání, bych řekla. Ohledně toho And Trumpa. so in whatever model you're going to use, whether it's A tak ať použijete jakýkoliv model, ať už 538 to in the je papacy 538 or papežství, nebo or 1989 as Blessing did, nebo 1989, jak to udělal Blessing. I put that underneath that. Dám to pod to, ano. those stories are about Tyto something that příběhy is resisting the king of jsou o the o north něčem, being removed. co If that makes sense. I need to vlastně clarify that. se snaží zastavit, aby král severu byl odebrán. I didn't understand that. So in both of those Nerozumím tomuto. waymarks, Takže oba tyto milníky, an entity that resists ty the king of the entity, north's rise které odporují tomu, aby ten král severu povstal, is removed. je to odstraněno. By whom? We'll just say the king of the north. Mohla by si říct, že král severu. Okay, so we've got two stories removed by the king of the north because they resist the king of the north. Takže máme dva příběhy odstranění králem severu, protože oni odporují králu severu. And so I've termed the Sunday law waymark as a story to do with the gatekeeper being removed. Takže já jsem udělala příběh toho nedělního zákona jako v tom příběhu, že v tom termínu, že král severu byl odstraněn, strážce brány byl odstraněn. Gatekeeper removed. Strážce té brány byl odstraněn. And is that gatekeeper, is this gatekeeper here, this entity here? Kdo je ten ten strážce té They're brány? not Je to equal, tady, but they anebo do a similar function. tady? They're not the same thing? Není to stejná věc, ale dělají stejnou No. In the story that funkci. Blessing told Ne. about the USSR. V tom příběhu, který Blessing povídal ohledně toho Sovětského svazu, Get what he said, I just want to know what you're saying. to je, co řekl on, No, jak they're not co the říkáš same ty. Okay. entities. So I want to be Ne, clear that nejsou the to stejné gatekeeper entity, at the Sunday law takže is chci, aby not to bylo this jasné, že entity ten that's been spoken of in 1989. strážce té brány není, v tom nedělním zákoně není stejná entita jako v tom 1989. So I'll give you an opportunity at some point in your narrative to tell us who they both are, but when they're in your time. Dávám ti možnost, aby si vysvětlil, You want to do the kdo top one jsou as well? ty entity. Go ahead. I asked, did you want me to do the top one as well? Yes. 538. I put something here. I put something here.
No, I meant, did you want me Chceš to dát něco sem? Ne, explain ne. the entity that's removed by the king of the north in 538? Yes. Tam se, jestli chceš, abych vysvětlil i tu entitu, která byla odstraněna králem severu v 538. Také, ano. Go ahead. The story that we tell is that the Ten příběh, Ostrogoths který říkáme, stopped je, their že resistance. Ostrogoths přestal existovat. Ostrogoths. I know this. Forget the spelling. Stop the resistance. A přestal odporovat, pardon. In 1989, A pak 1989 the king of the south, the král USSR, z jihu, Sovětská unie, Sovětský svaz, and then at the Sunday law, a pak u nedělního Bottom line. zákona the Republican Party. to je republikánská strana. That's the gatekeeper. Yeah. Ten ochránce té brány, strážce té brány. So in each of those stories, Takže v každém z těchto příběhů the precedence is that something stops doing a work to resist the king of the north. že někdo, kdo dělá práci, tak So- rezistuje králi severu So 2024 specifically a specificky v roce 2024 is because we've reached the culmination of that point. je, protože jsme přišli k té kombinaci tohoto bodu. Everything that happens beyond that, Vše, co se stalo 2028, 2032, whatever, potom 2028, 32, ať to je cokoliv, is just additional to the work that has reached its tipping point. je to jenom něco přidaného k tomu příběhu, které už došlo k tomu obratu, bodu So obratu. I know we've run out of time, but if I can just Takže vím, že nám došel summarize, čas, if I ale chtěl bych to shrnout. on the top line, Na té vrchní linii you didn't give anything here. nic si nedal tady. Is that because of lack of time, or there isn't anything? Je to kvůli tomu, že není dostatek času, nebo že tam nic není? I wasn't necessarily meaning to line up Nemyslel jsem to, že bych to chtěl 538 dát and vyloženě 1989 in the jako way that we've done the linii na bottom. linii. Oh, So, that's what I was asking. 'Cause yeah. so they're not lined up. No. Nejsou dány You have to dány find linie which na just linii. create. If I were to draw it myself, You to draw it Kdybych to yourself, maloval you do what? já, top line would be 538. tak Just with vrchní one linie waymark. by byla 538, The jenom s line jedním underneath milníkem. would be 1989. Další linie by bylo And then the line underneath 1989 would be Sunday law. a pak další linie by byla nedělní Like that? zákon. Yeah. Takhle? Ano. 3 separate lines. Yeah. Okay. 3 So- oddělené linie, ano. So if we're all clear on that, Takže to máme you're saying vyjasněno. this Republican Party changes, Ty říkáš, že tady ta republikánská strana se mění, or gets okay, I'm just going to say it changes, jenom řeknu, že se mění, gets removed, sorry. So it nebo je gets removed. odstraněna, pardon. And Takže are you saying that this republikánská is the strana bude first odstraněna time it's happened? a říkáš, že je this is to why we mark poprvé, it- co se to stalo. This is why we mark it at the Sunday law. To je, proč to zaznačujeme v I'm nedělním saying it's zákoně. reached Říkám, že to the conclusion dosáhlo of that point, of that process. závěru toho procesu.
So When I said it's the first time, I'm not asking where in the process it is. I'm just saying Když this říkám, is že the to first time. první That's what we're poprvé, marking the Sunday law as. tak je to poprvé a to je jako to, co zaznačujeme jako nedělní Yes. zákon. Ano. yes, yes. So if it gets Takže worse pokud se to zhorší in 28, v 2028, Republicans win, republikánská strana and they get vyhraje even worse than they are now. a stanou se ještě horšími, než co jsou teď, We can't mark the 28 getting my worse nemůžeme because it zaznačit didn't mark the 2028, change. jakože se horší, protože to nezaznačuje změnu. Yes. Ano. So the reason you're marking this election Takže důvod, proč zaznačuješ tyto volby, is because the Republican Party has, I'll say changed, je proto, protože republikánská strana, řeknu, že se změnila, you said removed. ale ty jsi řekla, byla odstraněna. That means the Republican Party came to its end and there's a Takže new Republican Party. to It's the first znamená, time že it's happened. republikánská strana přišla ke svému konci a je tu nová republikánská strana a je to poprvé, co se toto stalo. This ignores the gradual change. We're not worried about that. Ignorujeme tu graduální změnu, tu postupnou změnu, to ignorujeme. So you're marking the Sunday law Zaznačujeme nedělní zákon at the first point that you will see the gatekeeper being removed, which is the Republican Party a changing. první pointy je vidět, že ten, co stráží tu bránu, bude odstraněn, což vidíte poprvé, což vidíte, že And whether or not it republikánská gets strana se worse mění. A ať to stává horším nebo ne, wouldn't be the marker for the Sunday law. nebo nestává, tak už by to nebylo zaznačením pro nedělní zákon. The first time you see the change in the Republican Party. Poprvé, co vidíš změnu v republikánské straně. So Takže Curtis said yes to everything there. Curtis řekla ano na všechno. On this line you said Trump and Trump. O této linie se říká Trump a Trump. Did you mean anything by that name, that word? Znamená to něco tím jménem, Is it tím about slovem? Trump? Je to ohledně Trumpa? Just comment on that. Okomentuj toto, prosím. I brought up Trump Takže řekl jsem Trump, because in Revelation 17, where Melania protože ve took us Zjevení to, 17, kam nás vzala Melanie, it's a story about, to use the words that are there, a je to woman příběh that's going to court a beast. o ženě, která ovládá šelmu. It's a story about the woman. Je to příběh o ženě. And so when I brought that up, my inference is that Trump is the woman in that story. A když to bylo, že Trump je vlastně ta žena. So you've got 2 points. Takže máš 2 pointy, 2 The body. first time you see the change or the removal of the Republican Party, Poprvé, co vidíš změnu nebo odstranění republikánské strany, it's death and resurrection. You're marking that as the Sunday law. vzkříšení, ty to zaznačuješ jako nedělní zákon, Not degrees of, this is not a word, of badness, ne stupně té špatnosti, but a change. ale změna. They're not bad and they're Změnu. getting worse. That's badness.
není to, že jsou špatný a že se horší, to je to, co myslím, which is what tou Blessing said špatností. here. To je to, co řekl Here, a fundamental Blessing tady, change že in the tam je nature základní změna of the state. v přirozenosti toho státu. And you, A hopefully ty, we, doufejme, že my can see that there's been a change in the Republican Party vidíme, že tu byla změna v republikánské straně. from good to bad. Od dobrých ke špatným. And it getting worse is irrelevant. A to, že se to horší, to už je nedůležité. I want To to není důležité. emphasize that I see Chtěl it bych as zdůraznit, having been good in the first place, because I'm not sure people agree with that. že byly dobré ze začátku a nejsem si jistý, jestli lidé s tím souhlasí. So, based upon the model that we have here, Takže na základě toho modelu, který máme tady, which is said state, kde se říká stát, without any identifier, bez žádné identifikace, you're following that same principle or logic. I když think it's následujeme principle. stejný princip nebo logiku, I think it is a principle, isn't it? Yeah. It's a je to principle princip, je because to it's tak? alpha and Ano. omega. So it is a principle. Že je to alfa a omega, takže je to princip. My question was, Moje otázka zněla, because the principle would principle identify it's an election, that would answer one. byl identifikován jako volby. To by byla odpověď první. As soon as you go to question 2, Jakmile jdeš do otázky číslo 2, now you have to go from precept to example. You have to see what's something specific about this election. tak musíš jít od preceptu k tomu příkladu. I'm just repeating what you're saying, not my thoughts. Jenom opakuju, co říkáš ty ve svých myšlenkách, And what you've identified about this election, co jsi identifikoval ohledně těchto voleb, which has to have all of these properties that we see here, co musí mít všechny tyto vlastnosti, které vidíme tady, is the thing that went from good to bad. je to ta věc, která jde od If we're dobrého in ke špatnému. If we're in the framework of elections, Pokud jsme v tom formování těch voleb, there aren't that many choices. není tu moc možností, And you're saying it's the Republican Party. a ty říkáš, že je to republikánská strana. So it becomes irrelevant if people say, we don't think the Republican Party was ever good. Takže se to stává nedůležité, když říkáme, že zda ta republikánská strana byla vůbec dobrá. Because if we went from, I call it principle Protože kdybychom šli od toho principu or logic, nebo logiky, and that's sound, it's been demonstrated to be correct, s tímto, kde to bylo ukázáno, že je to tak správně, then when you come to answering question 2, takže když přicházíš k odpovídání otázky číslo 2, you have to be able to see something that goes from good to bad. tak musíš vidět něco, co jde od dobrého ke špatnému. Curtis says yes. Kuty říká ano. And so if you put the Republican Party as bad, Takže pokud tam dáváš, že ta republikánská strana je špatná, then by definition it had to have been good. tak podle té definice to znamená, že to muselo být dobré. Okay, so just to clarify the Trump bit. Takže chci ještě vyjasnit toho Trumpa. You're saying it has to be Trump the person. Ty říkáš, že to musí být Trump, ten člověk. Okay, we've run out of time, so we can't develop this Nám anymore. vyšel čas, takže And so maybe that's good. Because this was not Možná a to je- platform for Curtis to share his thoughts and ideas.
Dobré, Kurtis teďka nemůže sdílet tedy své nápady a myšlenky. I mean, I didn't want to make it into that. He hasn't done anything wrong. On neudělal nic špatně, So, everybody online, I'm going to apologize that we have to finish now. všem online se chci omluvit, že musíme teďka skončit. And when we shut the camera off, Blessing's going to tell us if he agreed with the answer for number 2. A až uzavřeme ty kamery, až to uzavřeme, tak Blessing nám odpoví, jestli souhlasil s otázkou číslo 2. And I'll try to give you the answer next time. A já se pokusím dát tu odpověď příště. Okay, I want to summarize. Takže chci to všechno So- shrnout. We've been looking at whether these issues are important. Takže dívali jsme se na to, zda tyto věci jsou důležité, An understanding of the waymark of the Sunday law, which date or event we go for. porozumění milníku nedělního zákona s tím, s jakým datumem jít. Connected with that question A spojené s touto otázkou is why it's an election and why is it this one? je, proč to jsou volby a proč to jsou tyto volby. I think we have answered question 1 thoroughly. Myslím, že jsme dobře odpověděli na otázku číslo 1. Based upon the logic or the arguments that were given to answer question 1, A na základě logiky nebo argumentů, které byly dány na otázku číslo 1, Curtis has given his understanding of why it's this election cycle, not another one. a Kurtis dal svoji odpověď na to, proč si myslí, že že to jsou tyto volby a ne žádné jiné volby. Let's close with prayer. Pojďme uzavřít modlitbou. Dear Lord, we want to thank you Svatý Bože, my ti chceme poděkovat, that you've guided and directed and blessed us. že jsi nás vedl a směřoval a požehnal As we nám. try to understand these truths for ourselves, Jak se snažíme porozumět těmto pravdám pro sebe sami, as always, jako vždy, we ask for your grace and your wisdom, tak tě prosíme o tvoji milost a that we tvoji might have moudrost, clarity on these things. abychom měli jasnost ohledně těchto věcí. Jasno. Amen.